Zdravím a vítám vás u dalšího diváckého replay. Dneska se podíváme na takový trošku novější kousek, a to devítku z česko-slovenský linie, ne český. Už mě opravovali, sorry. Sorry mým slovenským posluchačům, divákům. Škoda T-50 je takový velmi zajímavý tank. To v tom, že je to autoloader na tři rány. Je to v podstatě velmi podobný tank tý desíce, což je TVP T50-51 tuším, prostě TVPčko, který má to samý dělo z hlediska nějakých pevných statů, to znamená penetrace, damage, ale má voránu navíc. Tady ten tank má 320 alfu, 248 penetraci, stejně jako TVPčko desítkový, ale má jenom tři rány. To znamená, na ten zásobník vysype, kolik to je, že jo, 320, tak to je 960 damage na tři rány. Mezi nábojema má pak 1,8 sekund, ne 1,5 jako to desítkový TVPčko. To znamená, že docela jednoduše, nebo takhle, že za 3,6 sekund vysype celý svůj zásobník, těch 900 damage, když to TVPčko na vysypání svého zásobníku potřebuje 4,5. Není to zase takový velký rozdíl. Na to, že to TVPčko vlastně za sekundu, ani ne, necelou sekundu dá o 300 damage víc, ale i tak, tenhle tank by řekl, že ještě daleko větší blbost než ta desítka ve svém týru. Tady vidíme naprosto parádní matchmaking pro Siema Reaper z 9. tankový, prostě neskutečný. Celý tým na obou stranách je 13 osmiček, Siemruf tým má jednoho škorpiona, na druhé straně je pak jedna 12 tunka, prostě 12 tunka a jedna devítka na každé straně a to jsou právě ty Škody T-50 a řekl bych, že aktuálně je to prostě a jednoduše nejsilnější devítka ze hry, naprosto bez nějakého bez jakýhokoliv kecání, bez jakýkoliv diskuze takhle. Vidíme, že teda nezačal tu hru úplně ideálně, vyjel si, dal jednu ranu do Tigra, pak se do ní dvakrát netrefil, jednoho dingnul z toho snad, takže pak dostal ještě od té 28, která sedí někde vzadu a nesvítí. To znamená, není to úplně dobrý. No, ten tank není ideální samozřejmě na útok proti více tankům najednou, stejně jako víceméně každý autoloader, ale je ideální v tom odchytit si nějaký tank a to, že prostě za 3 sekundy dokáže vysypat těch svých 900 damage a jet zase pryč je úplně neskutečný, protože ten tank dokáže vzít víc jak půlku životů osmičkovým tankům bez toho, než oni stačí otočit věž a to tady vidíme na tom Tigrovi, jak se na něj vyjde, najde krásnou střelu, první rána, druhá rána, Tigr se otáčí, třetí rána, Tigr se nestačí otočit, nestačí zajet prostě a má 600 životů ze svých 1600, prostě přišel o 1000 životů, že jo, což pro tu osmičku je strašně moc. Ta zbraň navíc je velmi přesná z hlediska, nebo takhle, když to porovnáme s ostatníma tankama, s ostatníma autoloadrama. Když vyšla ta hra, nebo ne když vyšla, ale první autoloadři ve hře, že jo, byli francouzský. Nevím, jestli to bylo PDBčko nebo Bečet, nevím, který to linie teď byly, já jsem tak aktivně nehrál v tu dobu, ale prostě byly to první tanky ve hře s autoloadrama byli Francouzi. A ty i doteď mají prostě velký klip, že jo? Bečet má největší klip ze hry z hlediska středních a těžkých tanků, jediný co má větší je Waffle a ta teď je smazaná vlastně, jak vyjde tohle video, tak už asi nebude. A nemá handling, mají prostě strašně špatný handling a potřebují strašně moc času na to, aby vysypali ten svůj zásobník, ale když vidíme, jak on si tady prostě na těch 380 metrů bez problému vysype toho Petna, jako dobře jel pomalu jo, ale tohle, když budete dělat s Bečetem, tak nejenom, že vám, že mezi těma nábojem máte dvojnásobek času, ale ještě musíte daleko díl doměřovat. Tady ten tank prostě stihne za tu sekundu a půl nebo za sekundu celý 8 doměřit a na nic se nepta. Tady krásně pošle jednu tomu Tigrovi skrz to, má automatický hasičák, bohužel, a teď dělá chybu, že snipuje tady na takovou blbost. Za první to má blbě zaměřený, on kdyby zamířil trošku, že jo, no, já už to ne to, ale on mířil takhle na tohle ten kraj a přitom mohl zamířit sem. Ale to je jedno. Místo toho neměl vůbec na to, jak pan teda střílet a čekat spíš, než mu takhle tam projedou ty tanky, že jo? Protože teď mu projíždí T-34, projíždí mu Tiger 2, projíždí mu za chvilku 32, kterou mohl úplně jednoduše každému prostě ty dvě rány poslat a nebyl by problém, ale teď Tiger je spapaný a 34 mu nejspíš uteče. Každopádně zasnou mu ty tanky. Asi tam nevozí optiku, má docela nízký dohled a ten tank má dost slušný základní, nebo to si dá přesně kolik to je. Ale nevím, čekal bych, že s optikou by ten dohled měl být trošku větší, možná je to jenom nějaká blbá posádka, nevím.
Dvakrát denně 32. Tady je vidět ta nižší penetrace tohohle tanku. Autoloři většinou mají nižší penetraci než normální tanky stejného týru, ale tady to má vhodně mít. 248 mm penetrace na základním APCR-ku a 310 na heatu. To je o 20 až 30 mm míň než mají ostatní tanky podobných týrů. Nebo podobného typu, že jo. 50MK má 270, pak už to má 268, 263 a stupně se to takhle dolů, ale i tak, ono rozdíl mezi 260 a 240 penetrace je hodně, hodně velký, zvlášť proti desítkám. Na té devíce to stačí, tam v podstatě jediný autoloader, který hraje podobně, řekněme, je, no, Lorraine, ale ten má zase ten klip, že jo, na 6 nábojů, který vysypává 7,5 tisíciletí, takže to není úplně stejný tank, stejného typu. Pak je tam Alien, který sice vysypá 16 damage, jenom za 10 sekund, tak je to o hodně víc než tohle, že jo, teď to vysype za celý 4, ale ten tank je strašně pomalej, je to sice taky metko a jede to prostě 30, že jo, takže úplně jiný typ tanku. Já si myslím, že ta Škodovka je trošku jako opravdu přepuštěná, ta devítková. Když vidíme, co on si může dovolit tady, on vyjede na tu 32, ona se do něj netrefí a on do ní vysype celý zásobník. Máte a hodně nepříjemný zásobník pro něj, protože ta 32 měla daleko míň, měla snad 860 životů, 890 životů, když na ní vyjel, a on dal 3 low roly za sebou, za 290, takže to nebylo úplně ideální a ta 32 žije a nejspíš mu teď jednou napálí. Jeho muc z nějakého důvodu kepuje tu bázi, místo toho, aby byl společně tady se Siemou a pomohl mu trošku to tam rozstřílet, tak ne, tak on sedí na bázi, vyjede na něj jak panter a rozstřelí. Dostane jednu ránu od 32, která mu dá muničák, samozřejmě, jak to tak bývá, a teď si na něj tady Siema chce ho honit okolo baráku, ale on vyjíždí, počká si na ní a už tu druhou ránu nestačí, ale ta 32 není úplně nejlepší hráč. Na bázi je kepuje prototyp, ten prototyp má 280 životů, to znamená, stačí mu ho jednou penetrovat. Prototyp není úplně nejlehčí tank na penetrování, ale myslím, že s takovouhle zbraní by to měl zvládnout. On to nedoměří, ačkoliv nesvítí tady v tomhle v tom momentě. A vidíme, že ta střela letí daleko níž, než by měla. Ona v podstatě letí na tu vanu. A když bychom se ale podívali pořádně na toho prototypa, tak on má tady nějaký 250 efektivku, ale to pouze, když stojíte vedle něj. Díky tomu, jak je to sklopený, tak kdyby trefil nějak normálně tady ten plát, tak by to měl docela normálně penetrovat. Jenže on právě trefí tu vanu, že jo, jak rašne tu střelu, a tam je prostě ten úhel, sorry, tady trošku blbím, tam je ten úhel strašně obrovský, to nemá šanci penetrovat. Každopádně, kdyby si to měřil, tak tuhle, tenhle plát může bez problému penetrovat. Já si myslím, že zbraň z 230 pene by z takovýhle úhlu neměla problém. Každopádně, on si korektuje a pak míří na věž, což je samozřejmě weak spot toho prototypa, ale zase je tam šance, že se netrefí. Každopádně, prototyp byl první z pěti tanků, proti kterým byl Siema Reaper sám teď v tomhle momentě, protože ten jeho muc, šmucík kamarád stihnul umřít za pomocí toho nepřátelského Jak Pantera. Nevypadá to moc dobře, ta situace na první pohled. Největší problém je samozřejmě ta Škodovka na té druhé straně, protože když se ho odchytne, tak ho bez problému vysype na 920 životů, Škodovka má 960 a klip, pokud nedá nějaký nízký roli, podobně jako Siema Reaper ukázal proti T-32. Každopádně, všechny ty tanky jsou v podstatě na klip. Jako libovolný dva tanky dokáže vysypat na klip, pokud dostane dobrý roli. Ideálně jako by mohl stačit dát klidně jako 3, 3 ze 4 s T28, pokud je chytí, tak ty na klip nedá, no to dá jenom jednoho z nich, pokud teda nedá nějaký hodně vysoký roli, ale to asi nedá se s tím úplně počítat. Každopádně dojdou mu APCR, nebo spíš má jenom jednu APCR, tak to by asi nebyl úplně dobrý klip, kdyby měl jeden náboj, tak začne nabíjet heaty, což je určitě optimální v této situaci, abych je loadoval, i kdybych ty APCR měl. Jediný, co mi trošku na jeho loadoutu vidí, jsou ty hečka, protože oni nejenom, že mají penetraci 50 mm, ale ten damage je to jako o stovku víc, no. Je pravda, že když člověk vyjede na wafly, tak místo 1000 damage dá 1300, ale nevím, garantovat, člověk nemůže garantovat ty tři penetrace, ale to je jedno. Něco se mu rozsvítí na kepu, tak co to může být? V podstatě cokoliv, jak Panther by tam asi zatím nestačil dojet, T28 taky ne, to je strašně pomalý tank, ale ta Škodovka nebo 34, která byla dole v tom dílíku, by tam být mohla.
Ideální je samozřejmě najít si do tohohle křoví a podívat se, jestli tam něco vidí. A hele, 34, zajedy si za křovíčko, rašné střel úplně zbytečný a rozsvítí se na to, ale další dvě promění v pohodě, než ta 34 stačí prostě se otočit, což je docela blbost. No. Jak říkám, on stačí dát prostě 600 damage za 3 sekundy, i když jednu z těch ran netrefí, je to takový trošku zvláštní. Udělá tady jakože vykrůcaj asi, aby nějaký TDčka, pokud tady sedějí, ho nestřelili. A teď trošku si nejsem jistý, proč nejde do téhle pozice a nepodívá se, jestli tady něco nerozsvítí. Nebo do té pozice, kdy byla ta 3-4 zase z tohohle křoví. Odsouvá se a vystřelí. Ale Sema Reaper má radši ten nápad, že si zajde na blízko. On totiž očekává, že zatímhle s tím baráčkem asi něco bude sedět. Samozřejmě tady, kdyby se rozsvítil v tomhle momentu, tak je to dost nepříjemný, protože tamhle může sedět TDčko, tamhle může sedět TDčko a ty by ho mohli docela jednoduše vyrekit. Každopádně, něco je v tom kepu a je to tady, je to škodovka, on vystřelí za jízdy nepříjemný, měl si to doměřit a tu škodovku teda dávna mu dá high roll. Každopádně Aquantor se obění na boku a netrefí ho, což je strašný štěstí pro Ripra. Sice má 540 životů, ale to je docela slušný high roll nebo hečko o to Aquantora, protože prostě známe, jak to chodí, že jo, v téhle hře. Tu škodovku do boku třeba penetrujete hečkem s takovýmhle zbraněmi, bez problém. Takže on vyjíždí, jak Panther ho dingne APCRkem, prostě mu to pošle do pásu, ale Reaper nemá opravy. Naštěstí má opravy na posadce, rozsvítí se mu T28 na boku, takže on to teď má hýtama, boom, jedna, boom, druhá, otočka na jak Panthera a boom, třetí. To tady byl ukázaný ten strašný takový jakože bullshit, co tenhle ten tank dokáže vyrobit za pár sekund. On prostě během 20 sekund spapal 3 tanky, které byly všichni schopný by ho zabít, co mi kdyby byl v jakýmkoliv jiným tanku, protože já nevím, co na to říct. Prostě tady ten tank je výborný a je to dobře zahraný s jemou samozřejmě, ale kdyby on měl jakýkoliv jiný tank, kdyby měl Lorraine, kdyby měl E1, tak nemá šanci prostě z takovýhle situace vyváznout. Jenže vyvázt, no. Prostě too strong tank, nevím, jestli úplně má svoje jako nějaký místo tady v té hře, ale no, jsou z toho jako zajímavý replay, co na to říct. No a tady už máme ty staty, neskutečný mistr, samozřejmě Kolobanovka, protože zůstal sám proti 5 tankům Redlyovka za víc jako 8 kilů, high caliber, Top Gun samozřejmě. 6626 damage, není to úplně nejvyšší číslo, ale myslím, že tahle hra ukazuje, jaký bullshit dokáže ta škodovka být, jaký bullshit dokážou ty nový československý tanky, high tierový. Prostě vytvořit v těchto hrách. Ta desítka je na tom velmi obdobně, sice bych neřekl, že je tak strašná, protože tam už ty autoloadery, že jo, jsou docela hodně a těch 1200 damage na desítkách není tolik jako 900 damage na devítkách, bych řekl, jako a je pravda teda, že taky je ten handling takovej zvláštní, no, ten, já si myslím, že autoloader by neměl být schopný snapshotovat tak, jak ty škodovky a to TVPčko dokáže, ale no, já nejsem nějaký balance borec od Eurogamingu. 37 výstřelů, 29 tref, 22 penetrací, je vidět, že jo. Úplně všechno netrefoval, ale hodně v té hře snapshotoval, i když úplně nemusel. Nakonec se mu to tak nějak vyplatilo, jako přežil to v pohodě, každopádně ta hra mohla být o hodně jednodušší, pokud by že ho proměnil víc střel. Schytal 5 rán, 4 jeho penetroval, ale pak jednou ho prostě ten Aquantor dingnul, což tu hru otočilo úplně, no. Kdyby mu to neposlal do těch pásů a trefil se pořádně, tak ta hra je úplně někde jinde, ale tak štěstíčko musí být, no, k tomu, aby byla nějaká dobrá hra většinou. Najezdil 4,5 km, to je hodně hezký, nějaký kredit trošku prodělal tady. Co se dá dělat, no, když člověku dojdou APCRka a musí hitovat, tak je to potom špatný. No, to bude asi všechno, já vám moc děkuju za sledování, zajímalo by mě, co si myslíte o téhle nové linii těch československých třetích tanků, hlavně té 9 a 10 v porovnání s ostatníma autoloadrama, jako je Lorraine, E1 a takovýhle věci, co v té hře předtím byly. Já jsem svůj názor tady v tom videu řekl a zajímalo by mě, co si o tom myslíte vy. To je teda všechno. Tak já vám díky moc a mějte se. Čaute!